všechny vás zajímá tato blbost, která samozřejmě je plně funkční, protože Indiáni a Pákistánci to vyrábějí, mají na tom založený celý svůj biznis, takže to přeci musí fungovat. Takže dneska se koukneme, jak to skutečně funguje. Takže nazdár. Smažu si tady tabuli v pozadí, která se zabývá hovadinama, jako je fotovoltaika, a vrhneme se na to. Radši mě jako naschvál budou provokovat s nějakýma pitomýma pákistánskýma videama, které jsou samozřejmě zaručeně pravda, protože oni vám prodají ty správný magnety, ty správný alternátory, ty správný motory v Pákistánu a v Indii, kde jsou ty Indiáni a Pákistánci, co to vyrábí ve velkým, tak ti mají ty správný motory, a tam hlavně neplatí fyzika. Free energy generátor funguje takto. Tady je motor, takhle je to zapojený řemínkem na alternátor, takhle se to točí, nebo tam můžou být třeba magnet, to je důležitý, bez magnetů to nejde. Tady musí být ještě, co tam musí být, tavička, ještě tady musí být 10 kW, taková ta šrafovaná páska ideálně okolo. Prostě hromada těch věcí, co Pákistánec najde na zahradě. Jo, ještě musíte najít nějaký trafo, ještě trafo tady musí být, takže tady bude transformátor. Takhle nějak zapojený. Takhle to označíme, aby každý věděl, co to je. To je ono. To je to, co vás zajímá. Místo fotovoltaiky to už nebude, já na to seru. Tak, jak to funguje? Z týhle píp vede kabel takhle do zásuvky, do ČEZu. ČEZ, oni tam mějí spíš PES. Pákistánské energetické závody tam mají. Tady jde prout. Jsem do toho. Z toho jde prout do spotřebiče, třeba do té žárovky, protože oni rádi používají žárovky. Tam má 100 W. Odsaď jde 200 W. Protože to je prostě tohle spástra, tu 100 W. Tady jde 100 W. Jak získám free energy? No úplně jednoduše, protože celá tahle píp se natočí nějakým kreténem, co má v ruce takhle kameru, strichtýř, a míří tam. Tenhle ten idiot to hodí na YouTube, IT. To vidějí pitomci, z těch jsou peníze, nakreslíme dolar. A dolar dá ČEZu. A tenhle ten dolar, on ještě ten, tady je ten týpek, takže ten dolar jde takhle tomu týpkoj. A ten týpek dá mnohem menší dolar. Takhle. ČEZu. No a tím pádem si nakoupí tu ztrátu. Chápete to, ne? Už je to pochopitelný? To je free energy. On má jak na provoz žárovky, tak na provoz tohle z toho generátoru, tak na provoz veškerého vybavení, který potřebuje na nákup těch magnetů a na všeho, protože on to natočí na kameru, dá to na YouTube, koukají na to pitomci a ti pitomci mu zatrávají peníze tím, že se na to koukají. A z těch peněz si část nechá, má na rýži, pěstují Pákistánci rýži, asi ne, oni pěstují jenom free energy generátory. Zároveň mu ještě zbyde pro ten pes, který mu nakrmí ten jeho generátor. Pokud si skutečně myslíte, že ta píp funguje, tak to sestavte, doveste to, já klidně přijedu. Uděláme test, jak dlouho se vám to bude točit a všechno to klidně živě rozebereme. Ono mi fakt psali lidi, co, že čekají na ty správný magnety, že Pákistánec jim poslal odkaz. Ty Pákistánci jsou tak vychcení, že vám ukážou motor, jaký si máte koupit, generátor, jaký si máte koupit, klínový řemen, jaký si máte koupit. A mají z toho samozřejmě biznis, protože vám to krásně prodají. No jo, ale ty seš úplně hloupej, ty tomu nerozumíš, to skutečně funguje, protože si tam dáš magnety, tady má magnet, vole, tak ho takhle cvaknu na ten alternátor a uvidíte, že to nefunguje. Takže si ukážeme praktickou ukázku toho, že to nefunguje. Elektromotor je normální elektromotor, to strčíte do zásuvky. Prodlužka je normální prodlužka, to strčíte do zásuvky. Tady jsou nějaký dva kabely, které vedou z alternátoru. Tady jsem pro jistotu odpojil to, ten dobíjecí regulátor, abych se ho neodpal. Prosím vás, vy co mi budete psát video, že Trabant nemá 12V elektroinstalaci, ale 6V, tak si nastudujte historii výrobu Trabantu, kde v roce 82 nebo 80 nebo takhle někde se přišlo k 12V elektroinstalaci a montují se tam přesně tyhle alternátory. To je originální alternátor
Trabant. Tyhle svorkovnice, které nejsou čokolády, jak správně bylo poznačeno, což jako jo, to jsou Weitmelerky, tak jsem vybral z toho důvodu, že jednoduše se z nich dá vyndat klema. Nikdo na to z vás nepřišel, že z toho jde vyndat ta klema. Jo, nikdo na to nepřišel. Šňůru má Pákistánec v rukávu. To je takováhle šňůra. Tu si také protáhnete rukávem, Pákistánec si ji protahuje nohavicou. A takhle si ji vystrčí z ruky, tady si ji přišroubuje. To znamená, že když to zařízení veme do ruky, tak co? Tak to má napájený z toho kabelu. Kondenzátor jsem tam dal, abych omluvil ty magnety. Samozřejmě nebyl zapojený, teď tady bude toho vidět fakci. Pod tou prodlužovačkou přímo vyvrtají díru. Tady jim vede ten kabel. A oni to mají takhle v ruce a mají to jako držej to uprostřed, protože drží balanc. Teď vás určitě zajímalo, jak to, že tam nebyly vidět žádný kabely. Stokrát opakovaná lež se stává pravdou. Vidíte tenhle drátek? To je drátek na motání transformátoru. Vidíte ho? Jo, když vám ho dám také proti světlu možná. Tak, nevím, jak vám ho to tu by viděl. Takhle. Takhle vám ho. Ani na to kamera nezaostří. Teď ale ho vidíte, určitě. No, tak takový drátek, když se dá třeba proti světlu, nebo takhle někam do stínu, hlavně je důležitý, aby na to, že nešlo proti světlu, tak není vidět. V tom mém videu ten drátek je vidět, takže když se kouknete na to video, tady jak leží na stole, tak ze svorkovnice dolů uvidíte dva drátky, takovýhle lakovaný. Jsou připojení do svorkovnice pod stolem. Tohle je základní trik, jak vyrábějí ty free energy generátory všichni už od nepaměti. Blbý je, že dřív tohle kamera neviděla úplně běžně, vzhledem k tomu, že měla nízký rozlišení a dnes, když to jsou schopni všichni natočit ve 4K, tak se to blbě dělá a hlavně ty kamery umějí dobře ostřit. I ten Pákistánec, nebo co to je za idiota, který to má na tom plexisklovým tom stolečku, tak tam má protažený kabel, dám vám fotku zde. Jak ji má v rukávu, dám vám fotku zde, jak má blbě smazaný kabel z toho a je tam vidět odraz toho kabelu v tom stole. Takže když si budete všímat takovýhle bejkáren, tak skutečně uvidíte, jak on to má udělaný. Doufám, že jsem zkazil všem chuť stavět free energy generátor. Teď si povíme o tom, jak to dělají. Na YouTube všichni obdivujou všechny věci, co se točí a taky často nějaký generátory, centrály, cokoliv, co ten Pákistánec je schopný vyrobit. Pákistánec zatočí generátorem, ono se to nahodí a krásně to funguje. K tomu slouží toto. Toto je takzvané Solid State Relay SSR. Je to taková hezká krabička, na kterou když připojíte tady z téhle strany nějaký 3 až 30 V DC, tak ona sepne tady střídavý napětí. Takže tuhle krabičku on zapojí na výstup toho alternátoru s magnetem, on musí tam dát usměrňovač, kondenzátor. Většinou tam kondenzátor ani nedávají, jenom to usměrní nějakou diodou. Já si myslím, že oni to ani neusměrňují, že to vrazí rovnou do toho relé polovodičového. A stane se to, že prostě ono to generuje malý impulzy, to pochytává tohle a ono to připojuje těch 230. Nebo případně mají asistenta, který jim zapne proud. Tohle relé často využívají ti Pákistánci, co dělají generátory s motorem, no nebo indiáni, nebo někdo jiný prostě. Nebo případně ten idiot, co staví ze všeho větrnou elektrárnu. Zrovna na to koukal Zdenek a já jsem tam z něj šílel. Jednoduše, vlastně používají to všichni, kteří vám zmagnetujou rotor nějakého asynchronního motoru, tak oni to usměrně pustí, je to na tom vidět. Tak jak se to otáčí, tak ty žárovky blikají, jenže oni blikají 50 Hz nebo 60. Takže to je docela sranda jako. Je na nich vidět, že to spíná prostě 230 V. Připravil jsem si tady pro vás experiment. Máme zde AC elektromotor a někteří mi aj nadávají, že se nechci podělit o to, jak je to udělaný. Tak se o to dělím, jo, pro vás, který mi za to nadáváte. Tady máme wattmeter, ten nám ukáže jak jalový, tak činný výkon. To je zase pro ty, kteří mi píšou, kolik je 220x1,35 A, že to je výkon střídavého elektromotoru, tak bych je rád informoval o tom, že tomu tak není, pokud neznáte kosinus phi a neznáte sklus. Máme zde wattmeter. Do wattmetru zapojíme tenhle kabel, který je zapojený tady na motor z tatramatky. Motor z tatramatky točí ty nižší otáčky,
točí tímto generátorem z větrné elektrárny. Je pomalu běžný. Takže na něm točí menší otáčky. A budeme nabíjet tuto baterii pomocí tohoto skvělého generátoru. Máme tu baterii. Do baterie jde proud 1,3 A, 1,35. Kdyby to byla nabitá na... Kdyby tam byly 2 ampéry, tak tam jde nějakých 20 W. A ze zásuvky nám jde 248 W, konkrétně 260 V a kosinus Φ 0,94. To jde tady tím kabelem, takhle do toho motoru a pak to jde do toho generátoru a z generátoru to jde sem. Takže tady vidíte účinnost 20 W, aby to vyrobilo, tak to sežere 200. Celý tenhle sestava. Protože je ztráta v motoru, který tím točí, pak je ztráta v řemenovém převodu, pak je ztráta v generátoru. Generátor je s permanentními magnety, akorát je továrně vyrobený a funguje líp než pákistánský výrobek. No, jsou v tom uvnitř normálně magnety. Jde to tady do usměrňovače, na to může být nějaká ztráta, jak to vydává, nebo vydává třeba 25 W a tady je 5 W ztráta, což je nepravděpodobný a tím pádem by to odpovídalo 10% účinnosti. To znamená, že tenhle ten celý stroj má 10% účinnost. Přehodím motor z Tatra matky na rychloběžný chod. Tady je ten kondenzátor z toho Free Energy generátoru. A teď vám ukážu, co se stane, když zatížím ten generátor. Teď tam jdou 3 ampéry do toho. Při 60 V. Takže nějakých 180 W. To i odpovídá. Teď je to, a žere to 850. Doufám, že jako, nevím, budete třeba víc přemýšlet nad tím, jaký jsou fyzikální zákony. Třeba nad účinností něčeho. Doufám, že tady nebudete psát výblitky do komentářů s tělem, že jsem to udělal špatně, že mám špatný řemen a takové věci. Ukázka byla, že to nemůže fungovat. Ukázal jsem vám, že to skutečně nemůže fungovat. Ukázal jsem vám i jak to funguje, ukázal jsem vám všechno, takže bych vám rád poděkoval. Zároveň děkuji všem, kteří mě podporují a myslí si, že moje tvorba má smysl, třeba ohledně fotovoltaiky a podobně, protože to je téma, který mě zajímá. Zároveň, kdybyste se ptali, z čeho je tento generátor, tak tento generátor je z malé větrné elektrárny, no ona je velká docela ta větrná elektrárna, ale je to z takový větrný elektrárny, kterou tady mám třeba složenou v krabici, o který budou třeba nějaký videa. Nevím, jestli to bude zajímavější než pákistánský Free Energy generátor. Můžete dát like, napsat komentář, co si o tom myslíte. Zároveň děkuju všem, kteří mě podporují. To znamená všichni moji členové. Já děkuju všem, kteří mě podpořili třeba skrze to video. Bylo jich asi 10, co se přidali přímo pomocí toho videa. Doufám, že ostatním pomáhá seriál Fotovoltaika. Ten sledujte, ten je bez žádných skrytých kabelů v rukávech a podobně, ten je naprosto reálnej. A jo, seznam mých miliamperáků tady máte dávno přede mnou a ještě vám ukážu tu ten větrný zázrak. Tady si můžete pokochat krásně, hele, nějak, je, on máme nahřátej boiler, no a je. No, tak to musíme jít domů, to pošéfit, už se nahřál. A nebo vrznu auto do zásuvky, to bude lepší. Tady máme nějaký konzole, nějaký trubky, nějaký takovýhle věcí. Je to nějaký takovýhle Savonius nebo něco takového. Tady máme nějaký lopatky, tady máme vrtule, mělo by to mít 2 metry. A o tohle se budeme nějaký v dalších videích věnovat. Ale nemám stožár na základnu. Sám to asi nepostavím, budu dělat jenom nějaké experimenty. Zatím budu dělat experimenty s generátorem, takže pokusíme se to postavit. K tomu samozřejmě patří ten generátor, který jste mohli vidět.